Abstrakce je schopnost vybrat právě ty zásadní rysy skutečných předmětů, situací nebo procesů, které jsou pro nás podstatné. Zní to složitě, ale umíme to všichni. Hledáme odlišnosti anebo hledáme podobnosti. To, jaká volíme slova a čeho si všimneme a čeho ne, určuje náš zájem. I malé dítě ví, že pes je chlupatý. Jenže chlupatých věcí je v domě hodně. Ale dítě si všimlo, že pes má 4 nohy a má také ocas. Je živý a štěká. Abstrakce je tedy umět vybrat si ten pohled, který právě potřebuji. Představte si, že stavíte dům. Někoho bude zajímat, cokoliv stojí. Druhého zase, kde budete společně s dětmi vařit a kde budete odpočívat. A pro děti bude ten stejný dům ráj nových schovávaček. Elektrikář vidí hlavně elektrické obvody, instalatér přívody vody a trubky a pokrývač střechu. Díky abstrakci chápeme i složité systémy, jako je například doprava ve městě. Protože i tady musíme zjednodušovat, abychom se v tom nestratili. Jak by vypadal přesný nákres pražského metra? Strašný zmatek a guláš. Ale odmysleme si nepodstatnosti. Vyškrtněme zatáčky a stoupání. Teď zkraťme vzdálenosti mezi stanicemi. No vida, už se podle toho dá jezdit. Vaše zvídavé dítě se vás zeptá na zapeklitou otázku. Mami, tati, proč prší? Mami, tati, jak funguje počítač? No vidíte, používáte abstrakci a ani o tom možná nevíte. A mami, tati, jak se dělají děti? Tak to si necháme na příště.